Kámo, to je strašný smrad tady. Co, co tam děláš? Já jsem tě tam alpo. Zpátky, tak mě to strašně dřekuju. Já potřeba, abys to trošičku přišel. Já se strašně bavím. Já se bavím, já nemůžu, to nejde. Když si vytáhneš další korunu, co jsem tady Jo, hajzlu, já se bavím takhle. Já to natáčím pro jistotu. A jak bys chtěl pomoct, prosím ti? Nazvedni to. Já nevím, jestli to zvládnu, já jsem slabý. Nemel, ty vole. Pojď. Yeah. Jak se cítíš na svobodě? Když se smál, tak se to celý... Tak se to prostě celý třepalo, jak kdyby tam byl nějaký medvěd, ty vole.